Jak chvilka váhavá, jak déšť, co přestává, jak sníh, co napadnul, jak nesklizený stůl. Ahoj, my jsme kapela Srdcovice, přijeli jsme k vám z Kutnohorska, kde zkoušíme, jinak jsme z různých částí Prahy východ, nebo východních Čech, nebo čeho? Ne, středních Čech, pardon. No a proč jsme se přihlásili? Protože si myslíme, že naše muzika by se mohla lidem líbit. Hrajeme písničky, které skládá a píše tady náš kapelník. Proč? Tak to řekni. No víte, pravda je taková, že my to prostě používáme jako terapii, abychom léčili svoje zraněné duše. A vlastně ty to, jako, Péťo, používáš. Jestli jako se to terapii někomu líbí nebo ne, to nás zase tak moc jako nezajímá. Ani jsme nepřijeli vlastně nás tak soutěžit. Prostě jsme si přijeli zahrát. Bylo tady trochu moc lidí na nás, většinou hrajeme jako promíň, ale dalo se to vydržet. My hrajeme takovou barovou komorní muziku. Dneska to tak nevypadalo, ale snažili jsme se, aby jsme zapadli tady mezi ostatní. Chcete k tomu někdo ano, něco to říct? Já jsem nemluvil. Jestli jste si všimli, tak jsme jedna z mála kapel, která má ženské zastoupení ve větší míře než v jedné, což bývá zpěvačka, že? Ano. Takže máme basistku tady. Děkujeme. A jsme pěkně genderově vyvážení, protože my vydáme za tři s Peťou, že jo? Petr je... A Petr je schizofrení, že jo? Já jsem taky tak trochu žena. Je trochu žena. No. A já myslím, že už to stačí. Takže Srdcovice, kdybyste si nás chtěli poslechnout, tak nás najdete na Spotify. Děkujem, ahoj!